Tak ahoj. Další přednáška bude o metodě GRASP pro... O metodě GRASP pro tvorbu objektového návrhu. Já jsem Martin Jonáš, používám přezdívku Mystic různě na GitHubu a podobně. Jsem z firmy GrowJob Institute, asi nás znáte díky projektu Konec prokrastinace, který je docela známý, takže jestli kvůli něčemu, tak kvůli tomuhle. Ale jinak děláme spoustu jiných věcí, jako nějaké konference a podobně. Tak, k samotnému tématu. Přednáška bude o návrhových principech, což je trošku jiný koncept než návrhový vzory. Principy jsou nějaký obecný pravidla vodítka, podle kterých se rozhodujeme, když tvoříme objektový návrh, když to paterny už jsou nějaký ustálené způsoby, jak vyřešit nějaký problém. Prostě něco, co se furt opakuje, když to ten princip je to obecný pravidlo, z kterého to vychází. Takže principy asi znáte solid, dry, podobné principy, a pak patterny gang of four, klasický adaptér, visitor, tady zazněl dneska, a podobně. Uh, ty uh, principy jsou vlastně základ toho, jak, co my se musíme naučit, když uh, chceme dělat objektový návrh jakým způsobem nad tím přemýšlet, když se rozhodujeme. Ještě jeden koncept bych rád upřesnil, že se k tomu pak budu vracet, rozdíl mezi doménovým a objektovým modelem. Doménový model je něco, co sestavíme z nějaký analýzy toho problému, který řešíme. Je to v podstatě model toho, jak to reálně funguje v tom světě, v té doméně, kterou, kterou my řešíme, když to objektový model už je ta softwarová architektura, která je rozšířena o nějaké koncepty, které v té samotné doménové vrstvě nejsou. To je třeba práce s databází, prostě neexistuje v doméně problémů, je to čistě softwarový koncept. Low representational gap je jedno z pravidel, který bychom se měli snažit u objektového návrhu držet, a to je, že objektový model by měl být co nejvíc blízký tomu dovénovýmu. To je v podstatě základní myšlenka domain driven design, je, že by to mělo být téměř identický. Metoda GRASP pochází z téhle knížky Applying UML and Patterns od Craiga Larmana a je to General Responsibility Assignment Software Principles. Jednoduše přeloženo, uh, principy navrhování softwaru pomocí přidělování nějakých zodpovědností. Co to teda je ta zodpovědnost? Uh, zodpovědnost je, to, že ten objekt něco buď dělá, něco spočítá, iniciuje nějakou akci jiného objektu, koordinuje akce jiných objektů, něco prostě dělá. V principu doing jsou metody. A nebo něco ví, knowing. To znamená, obsahuje nějaký data, umí nějaký data odvodit, zná nějaký další objekty, který může použít. Systém ten softwarový je pak nějaká množina takhle spolupracujících objektů, který mají mezi sebe rozdělení ty zodpovědnosti. A ten návrh je založený na tom, jak ty zodpovědnosti mezi ty objekty rozhodit tak, aby ten návrh byl co nejjednodušší, udržovatelný, nebyly tam zbyteční složitosti, když někde něco změníme, aby se nám nerozsypal zbytek systému na neočekávaných místech a podobně. Těch principů GRASP 5.9 tady je seznám, postupně se je projdeme. Protected Variations je takový ten nejobecnější <ský> princip, který říká, že máme identifikovat místa, kde se pravděpodobně něco bude měnit. Kolem nich udělat nějaký rozhraní, který se měnit nebude, a vlastně ty změny schovat za to rozhraní. Uh, typický příklad uh, máme e-shop, funguje tam nějakým způsobem výpočet DPH. To je věc, která se třeba každý rok může měnit v závislosti na legislativě, takže uděláme nějaký obecný rozhraní. Kde budou metody pro výpočet DPH, a pak ty konkrétní implementace už můžeme měnit, a na zbytek systému to nebude mít vliv, protože to je to oddělený tím rozhraním. Motivace tady tohohle principu je, aby se minimalizoval dopad těch změn na zbytek systému. To znamená, když se někde uh, něco bude měnit, aby zbytek systému to vlastně nezajímalo. Nemuseli jsme řešit, že když tady něco předělám, tak kontrolovat spoustu jiných míst v systému, jestli to tam náhodou něco nerozbilo. Uh, Craig Lerman tam k tomu říká, že tenhle princip je v podstatě základ objektového designu. To je to, čeho se snažíme dosáhnout, když ty objekty navrhujeme. Ale důležitý je tam uh, mít správnou míru, neudělat over-engineering, kterým prostě to přeženeme a rozdělíme ten systém na tak malé dílky, které jsou tak složitě provázané, že ve výsledku uh, ta udržba je moc složitá a prostě připravujeme se na možné změny, které nikdy nenastanou tím, že komplikujeme ten návrh. Ještě jedna poznámka, rozdíl variation versus evolution points. Variation point je něco, co se mění a co se určitě měnit bude. To je třeba ten výpočet toho DPH. Evolution points jsou místa v systému, které by se běžně nemění a je to jenom příprava na nějaký budoucí vývoj. Když bychom chtěli vyměnit databázy, když bychom chtěli místo synchronního zavíz a synchronní zpracování. Variation points vždycky musíme použít ten princip protected variations, protože to je něco, co víme, že se bude měnit a musíme se na to předem připravit. Ať to pak neřešíme za běhu v okamžiku, kdy tu změnu děláme. Když to evolution points, tam bychom se měli vždycky rozhodovat, jak pravděpodobná je ta změna, jestli se vyplatí už to dělat a připravovat na tu změnu teď, nebo prostě jednodušší to zatím nechat v nějaký jednodušší struktuře a předělat to až a jestli ta potřeba nastane. Vždycky tady budu mít slide, kde jako je souvislost toho principu s něčím, co asi znáte, nebo s ostatníma principy, které tady budu procházet. Takže zapouzdření, klasický objektový koncept, je vlastně protected variations. Tím, že zapouzdřím stav objektů v něm uvnitř a vystavím jenom nějaký omezený rozhraní, Dělám to protected variations. On ten vnitřní stav si může jakkoliv přebudovat, začít používat jiný způsob ukládání dat, cokoliv, ale mám to rozhraní toho objektu, který zůstává stejný, a tady tyhle změny uvnitř objektu mě nezajímají. Takže jestli si to budu interně ukládat jako stringy, nebo jako nějaký bytový flagy, nebo prostě něco, je interní věc toho objektu. Polymorfismus je další koncept, který na tom je založený. Mám nějaký rozhraní nebo nějakou bázovou třídu a její implementace polymorfní mění jeho chování, ale furt používají to jedno jednotné rozhraní té bázové třídy. Takže zase je to schovaný. Indirection a low coupling to jsou další grass principy, které budou dál, takže k něm se dostaneme. Liskovové substituční princip, open-close princip a dependent inversion princip jsou zase implementace, nebo jsou vzory, které vychází tady z tohohle principu. Chceme, aby potomci třídy byly zaměnitelný s bázovou třídou, tím pádem, Nedochází tam k tomu, že když použijeme potomka, musíme řešit, že se nám něco změnilo. Open-closed princip, třída by měla být uzavřená vůči změnám, to znamená, nic si tím nerozbijeme, ale můžeme vytvářet její potomky tím open částí toho principu a tím rozšiřovat to chování, aniž bychom rozbili to, co už máme. Dependency inversion je zase to stejný. Závisíme na nějakých rozhraních a ne na těch low-level věcech, které se používají. High cohesion, vysoká soudržnost, česky je asi nejlepší překlad. Soudržnost je míra, s jakou všechny zodpovědnosti jednoho prvku spolu souvisí. To znamená, ten prvek by měl být udělaný tak, že všechny zodpovědnosti, který má, spolu nějakým způsobem úzce souvisejí. Single responsibility princip je v podstatě varianta tady tohohle. Prostě ta třída by měla dělat jednu nebo pár úzce souvisejících věcí a nemíchat v jedné třídě spoustu různých věcí, které nesouvisejí a které se díky tomu, že jsou v jedné třídě, pak můžou přes nějaký private věci různě ovlivňovat, což by mohlo víc k nějakým uh, věcem, který nechcem. Je to evaluační princip, to znamená, uh, tenhle princip se používá tak, že vezmeme nějaké možnosti, které máme, kam tu zodpovědnost zařadit a podíváme se, jak soudržný by byly ty třídy po přidělení té zodpovědnosti těm jednotlivým třídám. Jestli ta uh, soudržnost se zhorší nebo zlepší. Není to jakoby něco, co by nám navrhovalo konkrétní řešení, ale je to pro porovnání těch jednotlivých řešení, kde bude ta soudržnost nejvyšší. Podle čeho se soudržnost určuje? Základní takové uh, pravidlo, kterým se můžeme řídit, je počet metod. Čím víc metod má nějaká třída, tím věč, víc je pravděpodobný, že dělá spoustu věcí, které spolu úplně nesouvisejí. Uncle Bob má pravidlo, že se máme dívat na to, kolik properties používají metody. Pokud všechny metody používají všechny nebo téměř všechny uh, properties té třídy, tak je pravděpodobně, že ta třída je hodně soudržná. Když to když máme třídu, ve které uh, každá metoda používá dvě, tři z dvaceti properties, tak to znamená, že z nějakého důvodu tam prostě těch properties máme hodně a ta třída nejspíš dělá věci, které spolu moc nesouvisejí. Míchání úrovní abstrakce je další věc, která může ukazovat na, na, špatnou soudržnost. To je třeba, když je v jedné třídě smíchaný reprezentace uživateli a business logika. Nebo persistence s business logikou a podobně. Prostě když je něco takhle smíchaného, znamená, že ta soudržnost tam není úplně dobrá. To je vlastně ten další bod míchání logiky a infrastruktury. Prostě míchání věcí, které jsou jakoby low level, můžou se měnit s s těma business pravidlama, který, jsou, který vycházejí z té domény, kterou, kterou programujeme. Na co u tohle je dobrý myslet, je granularita zodpovědností, což je v podstatě o tom, že zodpovědnosti bychom si měli definovat tak, jako ve správné velikosti. To znamená, nemít zodpovědnost něco jako veškerá práce s uživateli, protože to je moc velká zodpovědnost. Sice je jedna, ale je strašně široká a zahrnuje spoustu různých různých věcí. Na druhou stranu bychom to neměli přehánět a dělit si zodpovědnosti až na úplně pidi krůčky typu jako a teď toho uživatele načtu a teď mu tady upravím tuhle property a teď tady upravat tyhle jiný property je další zodpovědnost. Takže mít nějakou rozumnou míru. Většinou způsob, jakým ta soudržnost jde do háje v nějakým systému, je bloating. To znamená, na začátku máme nějakou třídu, která má jednu nebo pár souvisících zodpovědností, pak máme nějakou další drobnou zodpovědnost, přemýšlíme, kam to dáme, no nejvíce to hodí do téhle třídy. Tohle uděláme desetkrát a jenom ta třída má v sobě spoustu úplně nesouvisejících věcí, je potřeba jakoby rozseknout na, na části, než tady tím postupným přidáváním dalších a dalších drobných zodpovědností rozšířit tak, že nakonec některé ty zodpovědnosti spolu absolutně nesouvisejí. Tenhle princip souvisí s principem low coupling, který bude dál. A tyhle dva principy se často označují jako Ying a Yang softwarového inženýrství, protože oni jsou spolu hodně provázaný. A vlastně je to ta, ta základní metoda, jak hodnotit kvalitu toho návrhu. Jak moc jsou ty jednotlivé prvky soudržný a jak moc jsou provázaný. Protected variations, ty jsme měli předtím. Ty mluví o tom, že ty zodpovědnosti máme prostě oddělit a bránit ty různé zodpovědnosti mezi tím, aby se v rámci jednoho objektu navzájem ovlivňovaly. A tím, tím dosáhneme toho Protected Variations. Information Expert, to bude taky dál, k tomu se vrátím. Single Responsibility Princip je v podstatě uh, princip High Cohesion, jenom v takové trošku přísnější variantě. Single Responsibility Princip říká, že třída by měla mít jednu zodpovědnost, High Cohesion, že by měla mít jednu nebo několik úzce souvisejících. Interface Separation Princip ze solidů je vlastně taky to stejný. Než mít jedno ohromné rozhraní, který umí všechno, je lepší to rozsekat na několik rozhraní, kde jsou věci, které spolu úzce souvisejí. Low coupling, to je teda ta druhá půlka toho Ink a yang. Coupling je míra, míra toho, jak je jeden prvek propojený na ostatní prvky systému. To znamená, nějakým způsobem na ně spolíhá, že oni něco udělají, zadávají nějaký instrukce používá, jaké splnění těch svých zodpovědností, nebo o nich má informace. Typicky uh, repozitory má informace o všech entitách a podobně. Zodpovědnosti by se měly přiřazovat tak, aby ta provázanost zůstala co nejmenší. To znamená, když se rozhodujeme, jak, jak tu zodpovědnost přiřadit, tak cohesion a coupling jsou dvě věci, které bychom se měli snažit uh, zachovat co nejlepší. To znamená co největší soudržnost, co nejmenší provázanost těch prvků. Motivace pro low coupling asi logicky je prostě v tom, že když ty prvky jsou provázané, tak změna jednoho toho prvku může znamenat nutnost změny v těch všech prvcích, které s ním jsou provázané. Typy provázanosti asi většina je docela jasné, To znamená, pokud máme referenci na objekt nějaký třídy, tak znamená, že na ní závisíme. Pokud máme property té třídy, pokud voláme nějakou její metodu, pokud nějaká naše metoda má tu třídu jako parametr nebo návratovou hodnotu, Nejsilnější způsob provázání je, je, když máme subklásu nějaký nadřazený třídy, tak to je nejsilnější provázanost, jaká vůbec může být, protože tam ten potomek je naprosto závislej na té rodičovské třídě. Logická vazba to je taková ošklivá skrytá provázanost, a totiž není vidět v kódu, ale vychází z nějaké logiky. To je v příklad třeba. Mám konfigurační soubor, kde je nějaká hodnota, počet procesů, který mají startovat. A nula znamená, že je neomezený. Tohle je nějaká logická věc, která ale v tom kódu se jakoby nevyskytuje nikde v kódu té třídy, ale může být rozhozená na několika místech v tom programu, kde je tato, ta logika, že nula znamená neomezeně a ne žádný. Jo? To, to, tato provázanost se těžko hledá a právě jsou nějaké metody, jak ji odbourávat typicky právě, že uděláme třeba třídu, do které tady tuhle logiku zabalíme a používáme tu. A tím jakoby tu, tu provázanost uděláme explicitní. S čím teda low coupling souvisí? Protected variations, logicky prostě prvky, které nejsou provázané, nemůžou jeden druhý ovlivňovat, to znamená, není tam ten dopad změn. High cohesion, to už jsem říkal, information expert a indirection budou dál. Návrhové vzory mediator, fasáda a observer jsou vlastně uh, způsoby, jak do, docílit toho, toho, omezit to provázání. Že prostě uděláme provázání jenom tady na ty. Třeba u mediátora, prostě ty třídy jsou provázány s mediátorem, ale ne ze sebou navzájem. To znamená, můžeme jakoby upravovat nezávislé a víme, že maximální dosah těch změn bude do toho mediátora a ne do všech těch ostatních tříd, který nějakým způsobem třeba ten mediátor jim předává ty zprávy. Composition over inheritance je taky hezký pravidlo objektového programování, který je v podstatě minimalizace toho couplingu tím, že z té silné provázanosti subklásováním uděláme kompozici, kde to provázání sice tak je, ale je mnohem slabší. Polymorfismus. Myslím, že ten asi všichni znáte, to je v podstatě základ objektového programování, tak jak se má používat. To znamená, pokud nějaké chování závisí na typu objektu, tak to chování by mělo být uvnitř toho objektu. Jinak řečeno, nikdy neřídit chování tím, že otestuju typ objektu, jaký jsem dostal a podle toho se rozhodnu, co udělám. Místo toho bych měl zavolat metodu toho objektu a on by to měl udělat tak, jak se to má dělat. Ta motivace je v tom, že když pak přidám další podtyp toho objektu, tak nemusím projít celý kód a hledat všechny místa, kde je to nějakým způsobem oifovaný a přemýšlet, jak se to tam má chovat, ale jenom prostě v té implementaci při, přetížím tu metodu, kde to chování je definované a nastavím ho tak, jak se má chovat tady v té nové podtřídě. V souvislosti low coupling není coupling na podtřídy. To znamená, zbytek kódu závisí jenom na té rodičovské třídě nebo tom rozhraní, který ty třídy implementují, a ne na těch konkrétních podtřídách. Protože když máme if, type rovná se něco, tak už máme provázání na, na existenci toho typu a šíří se nám to provázání v tom kódu. Protected variations, ty změny jsou jen v potřídě. Tím, že udělám novou potřídu a v ní něco implementuju, nijak neovlivní ty ostatní třídy, které tam jsou, neovlivní to zbytek kódu, který to nějakým způsobem volá, nemusím nikdy dopisovat další větve do nějakého switche, který se řídí podle typu objektu. Souvisí to s principem dry, don't repeat yourself. Prostě než mít ty ify, v podstatě identický na deseti místech v kódu, tak to nahradím tím polymorfismem a ta definice toho chování na jednom místě v té podtřídě. Návrhový vzory proxy, strategy, command a spousta dalších využívají tady tohle principu. Open-closed princip, ten je na tomhle přímo založený. Liskový substituční princip, ten jakoby říká, jak ten polymorfismus správně dělat. To znamená, podtřída vždycky musí umět minimálně to, co ten rodič aby zbytek systému byl chráněný před tím, že nemusí testovat, že jo, pokud jsem dostal tohle, tenhle typ potomka, tak tohle vlastně udělat nemůžu. Jo, typicky, nevím, asi znáte ten klasický případ se čtvercem a obdelníkem z návrhových vzorů. je můžeme říct, že čtverec je, čtverec je vlastně pod typ ale který má obě strany stejný, jenomže v objektový návrhu to může způsobovat problém s tím, že pak nemáme možnost volat metodu, která nastaví dva různé rozměry. To znamená, ten čtverec toho umí míň než ta bázová třída, ten obdelník. Indirection. To je jen takový hodně jednoduchý princip, který v podstatě říká, že když někde máme nějaký, nějaký provázání, kterému se chceme vyhnout, protože prostě se nám nelíbí, vzniká nám tam závislost mezi věcmi, které by na sobě neměly být závislé, tak tam mezi to vnoříme nějakého prostředníka, který ty dvě věci od sebe odstíní a bude fungovat jako to stabilní rozhraní. Je takový hezký pořekadlo, který se často objevuje, že většina problémů v objektovém návrhu může být vyřešena přidáním další úrovně nepřímosti. Je k tomu ale i opačný, opačný, takový přísloví, který říká, že většina výkonnostních problémů může být naopak vyřešena tím, že tady tyhle vrstvy zase sebereme. S tímto to souvisí, low coupling. Indirection je prostě způsob, jak e, zabít to provázání mezi prvky, které na sebe nemají být provázaný. Adaptér, bridge, fasáda. Jo. Všechny tyhle návrhové vzory jsou přesně implementace tady, tady toho principu indirection. Adaptér vložíme mezi volajícího a volaného. On sjednocuje nějak to rozhraní a my už neřešíme, jestli pracujeme s objektem in memory, jestli se to tahá přes proxy nebo tohle. Jo. Prostě vložíme tam toho prostředníka, který nás odstíní od nějakých, nějakých detailů. Pure Fabrication to je víceméně takový jenom pojem pro třídy, které nereprezentují ne, ne nic, co se vyskytuje v doménovém modelu. To znamená, jsou to třídy, které jsou čistě softwarové, které jsou čistě vyrobené pro účel toho, aby ten návrh byl kvalitnější, snížila se ta provázanost a podobně. Ale není to nic, co by existovalo v té problémové doméně. Uh, Měly by se používat jenom v případě, že to řešení je vlastně domain driven, kde vycházíme a pracujeme s, nebo snažíme se pracovat jenom s těma konceptama z domény, má nějaký jasný nevýhody. Typicky, na co se to Pure Fabrication používá, jsou nějaké infrastrukturní věci. To znamená třeba, když máte persistentní vrstvu, to není nic, co existuje v doméně. To je to Pure Fabrication. Je to prostě něco, co existuje jenom na úrovni toho softwaru, co jsme si vymysleli, proto aby jsme na jedno místo soustředili veškerou logiku, která pracuje s databází, než aby byla roztrkaná a vlastně třeba každý ten doménový objekt sám sebe persistoval a načítal si z databáze. Protože pak by všechny ty objekty měly kaplink na databázi, což je prostě strašný provázání, kterému se chceme vyhnout. Protože když bychom pak měnili něco v databázi, tak by to byla noční mura to opravat úplně všude. S tímto souvisí Information Expert, to bude hned dál kontroler, to bude taky hned dál. Všechny Gang of Four návrhové vzory jsou pure fabrication. Žádný z těch vzorů nepředstavuje nic z domenové vrstvy nikdy. Jo, to jsou čistě ty konstrukční prvky, kterými nějakým způsobem do toho návrhu přidáváme, aby jsme zlepšili jeho kvalitu. Informační expert je takový hodně jednoduchý pravidlo, který ale jsem viděl často porušovaný, je to v podstatě o tom, že když předěláme tu zodpovědnost, tak první kandidát, který bychom měli zvažovat, je ten, který má ty informace, které jsou potřeba k jejímu splnění. Pokud chceme vědět, jaká je celková cena objednávky, tak by to měl mít přiřazený ten objekt objednávky, který ví, co obsahuje za položky, ví, jakou má daň, ví, jakou slevu má přiřazený uživatel. A neměl by to být přiřazený nějakému objektu, který by si o tyhle data musel té objednávce říct. Ta motivace toho je právě snížení toho kaplingu, toho že ten objekt, který ty informace má, nemusí mít kapling na nic dalšího, aby tu zodpovědnost splnil. Tím pádem ten kapling neroste. Když to kdybychom to přiřadili jinému prvku, tak už tam musíme zavést nějaký kapling, aby on si dotáhl ty informace. Samozřejmě často se stává, že ty informace nemá jeden objekt všechny, musí na tom několik objektů spolupracovat. Pak bychom měli preferovat ten, který z nich má největší část, nebo, nebo ten, který je ty informace může nejjednodušším způsobem získat. Že už třeba má referenci na ten objekt, který ho se na to může zeptat. Nemu, že nemusíme přidávat nějakou novou referenci. Tenhle princip může být často v rozporu s high cohesion a low coupling. Typicky zase ta persistentní vrstva. Information expert by nám říkal, že kdo má informace o tom, co se má persistovat, lepší než ta třída, kterou chceme persistovat. Ta je všechny má. Jenomže, aby se mohla persistovat, tak ona by musela obsahovat veškerou databázovou logiku. Museli bychom prostě přidat coupling na databázové vrstvy, na nějaký serializace, podobné věci, což tam nechceme. Takže to je důvod, kdy, jako, proč toho Information Experta porušit, když je v rozporu s těma principama. A pak můžeme zavést nějaký Pure Fabrication nebo něco takového a ten problém vyřešit. Ale ten Information Expert, jakoby to. Uh, to výchozí pravidlo. Ten objekt, který má ty data, by měl být první kandidát, a pak jenom bychom měli začít zvažovat, jestli je to teda ten vhodný kandidát nebo ne, a případně pak začít hledat toho jiného. Ještě bych tady zmíšil, zmínil animation princip. To je princip z objektového modelování, který v podstatě říká, že všechny objekty považujeme za schopný činnosti. To je rozdíl oproti doméně. kdy ani třeba, když máte v doménovém modelu objednávku, tak ta objednávka je, Nějaký kus papíru, který někomu třeba leží na stole. A ten kus papíru neumí sám sebe, nevím, spočítat daně nebo něco takového. Ale v objektovém modelu vždycky všechny objekty považujeme za to, že jsou schopní nějaký činnosti. A právě ten informační expert nám říká, když ta objednávka je schopná činnosti, tak může sama sebe spočítat, protože má, má veškeré informace o sobě, který, který potřebuje. V souvislosti teda high cohesion, low coupling, to jsem říkal, pure fabrication. Porušuje informačního experta. Informační expert říká, že bychom to měli dávat do, do toho objektu, který má ty informace, když to Pure, pure Fabrication vlastně tu zodpovědnost přesouvání někam jinam. Třeba za tu persistenci do nějaký, uh, do nějaký persistentní vrstvy a ne do informačního experta, což je ta entita. Za Zapouzření. Informační expert podporuje zapouzření, protože tím, že ten informační expert tu zodpovědnost má sám, tak on díky tomu třeba některé ty informace vůbec nemusí vystavovat na venek. Prostě my řekneme objednávce, ať se spočítá, a už nemusíme mít nějakou možnost, jak ta objednávka navenek bude poskytovat nějaký informace jinému objektu, který by ji případně počítal. Jo? Takže díky informačnímu expertovi, tím, že uh, ty metody, které pracují datama, dáme do stejné třídy jako ty data, nám umožní ten objekt líp zapouzdřit a nemusí vystavovat vlastně veškerý svoje interní data pro použití někým jiným. Love of Demeter, nevím, jestli znáte, to je vlastně pravidlo, že bychom se měli vyhnout takovým těm dlouhým chainům volání, jakože mám nějaký objekt, na něm zavolám metodu, na tom, co mi vrátí ta metoda, zavolám jinou metodu, na tom zavolám jinou metodu a takhle. To je porušení toho informačního experta, protože tím je ukázaný, že jakoby ta zodpovědnost je umístěná špatně. Ta třída, která se takhle složitě musí někam dotazovat na ty data, by to nejspíš vůbec neměla dělat. A ta práce s těma datama by měla být někde schovaná v těch objektech, který ona takhle volá. Nevytažená tady do té nad třídy, která se takhle složitě musí zanořit do struktury jiných objektů, aby si, aby si ty data vytáhla. Creator je princip, který se zabývá tím, jak, se mají, jak a kde se mají vytvářet nové instance objektu. Základní pravidlo je, že pokud chceme vytvářet objekty třídy X, tak to dáme do objektu, který nějakým způsobem obsahuje nebo agreguje x, to znamená nějaká kolekce, která ty objekty obsahuje, nebo nějaký objekt, který má uh, tu třídu x jako jeden ze svých parametrů. Udruže záznamy o x, to je prostě repozitory nebo něco podobného, používá objekty x, anebo má inicializační data pro x. To je v podstatě uh, jenom varianta informačního experta vstažená na vytváření objektu. Ten, kdo má inicializační data, vytváří má zodpovědnost za vytváření těch instancí. Tvorba instancí je většinou ten nejsložitější problém v OOP, jsou na to různé modely, jak s tím pracovat, dependency injection, podobné věci řešijou přesně ten problém, kde ty objekty vytvářet, tak aby to dávalo nějaký smysl. Zodpovědnost za to vytvoření nemusí, ten objekt nemusí přímo jako ve smyslu volání konstruktory dělat ten objekt, kterýmu přidáme tu zodpovědnost, on to může někam dál delegovat, třeba na nějakou tovární metodu, nebo na dependency injection container, nebo na něco takového, to, že má tu zodpovědnost, v podstatě znamená, že když někdo chce objekt tohoto typu, za kým jde, koho metodu volá. Jo, to, že on pak interně spolupracuje nebo to deleguje na nějakou infrastrukturu, už není porušení tohoto principu. Souvisí to teda s principem informační expert, což je, že ty instance by měly vznikat na místě, kde jsou veškeré inicializační data pro to vytvoření. Továrna, abstraktní továrna, což jsou pure fabrication koncepty pro vytváření objektů. Je vlastně způsob, jak toho, toho ten pattern creator udělat. Uh, composition, uh, ten návrhový vzor, že objekt je složený nebo interně obsahuje několik dalších objektů, uh, je vhodný v tomhle případě zvážit, že ten kompozitový objekt, který obsahuje ty svoje podprvky, bude vytvářet jejich instance. Uh, typicky uh, máme entitu, která obsahuje datum, nějakou položku typu data, datum, ona by měla vytvářet tu instanci toho data, jo, nebo prostě nějakých složitějších složitějších struktur, které jsou v ní zanořené. spíš než aby, aby je dostávala dostávala e, zvnějšku, třeba od toho, kdo kdo chce tu entitu začít používat. Kontrolér to je taky poměrně jednoduchý princip. Když máme nějaký systémový události, to znamená něco, co jde do toho našeho systému znějšku, Nějaká akce uživatele, spustí se nějaký timer, někdo nám zavolá API, něco, co prostě nekontroluje ten systém samotný, ale ta událost do něj jde z vníšku, tak zodpovědnost za zpracování takových událostí by měla jít buď třídě, která představuje celý systém, to je fasád controller, prostě nějaký obecný rozhraní toho systému, který on vystavuje na venek, Případně třída, která reprezentuje nějaký use case. To jsou typicky prezentry v Nete. představuje to nějakou část uživatelského rozhraní, nějaký use case, tam přiřadíme tu zodpovědnost. Smysl, proč to takhle dělat, je, aby ta zodpovědnost za to zpracování těch událostí nebyla ani součástí té uh, vrstvy, která zachytává ty systémové Ne, Prostě zodpovědnost za to, jak se zpracuje, a ta systémová událost by neměla být třeba v GUI. V GUI by nemělo být rozhodnutí, že se teď bude persistovat, teď se bude dělat tohle. To GUI by mělo být tenký, jenom to předat kontroleru, který pak to předá do nějaký business logiky. A stejně tak by tady ty rozhodnutí, jak reagovat na ty systémové události, neměly být až v té business logice, protože tam v podstatě nemají co dělat a bylo by problém třeba, když máme webovou aplikaci, která zatím funguje jenom jako s uživatelským rozhraním a chtěli bychom přidat API, tak to může být problém. Pokud by ta logika byla buď v tom uživatelském rozhraní, nebo až v té business logice, a byla závislá na tom, že počítáme, že nám to jde třeba z formuláře. Ten kontroler je vlastně mezivrstva, která odděluje ten vnější svět, ty systémové události, od té business logiky. Je to pure fabrication, který je tam jenom vložený, nemá to nějakou jako, uh, reprezentaci v té doménové vrstvě, ale Uh, má to sloužit k oddělení tady těchto dvou částí, aby se to dalo jednodušit vyměňovat a změny v GUI neovlivňovaly business logiku. Jo, to jsem teď říkal. U kontroleru je potřeba dávat si pozor, aby ten kontroler ne, toho nedělal moc. Kontroler by, by, v ideálním případě měl obsahovat jenom logiku toho, kam to delegovat a případně nějaký jednoduchý validace, které nejsou součástí business logiky. Jo, takže kontroler přijme událost, nějakým způsobem ji zvaliduje, zjistí, jak se má zpracovat a předá to dál. Neměl by žádnou činnost dělat sám, neměl by obsahovat vůbec žádnou business logiku. Do kontrolerů se typicky pak umístějí věci, které hlídají nějaký stav, který souvisí s uživatelem nebo s někým, kdo ten systém používá. Protože, já třeba... Informace o přihlášeném uživateli by neměla být úplně součástí business logiky, ale spíš by jí měl vidět kontroler, který do té business logiky pak předá jenom potřebné informace o tom uživateli, který jsou potřebné pro to zpracování. Případně nějaký, když máte třeba více proces, tak to, co mez zatím uživatel zadal, tak tuhle informaci drží kontroler, až má všechny informace, předá to business logice ke zpracování. S tímto souvislí Protected Variations, chráníme business logiku před změnama, toho rozhraní před vlastně novými systémovými událostmi a podobně. Je to Pure Fabrication, Model View Separation Princip, ten asi taky znáte. Prostě měl by být oddělený model, ta business logika, od toho, jakým způsobem se to reprezentuje na venek uživatelů, toho uživatelského rozhraní. Návrh vzor fasáda je vlastně způsob, jak se ten kontroler dělá. Prostě celý ty business logiky vystavíme ve nějakou fasádu, kterou používá uživatelský rozhraní. Architektonický vzory MVC, MVP je přesně příklad toho, jak se tenhle princip toho kontroléru reálně implementuje. Oddělíme prostě to do těch třech, třech částí model view controller. Tak. To byly teda všechny principy toho GRASP. Teď jen tak ve stručnosti, jak to zhruba používat, když děláte ten návrh. Funguje to tak, že potřebujete někam umístit nějakou zodpovědnost. Prostě máte do systému doplnit nějakou další funkci, zpracování, implementovat něco. Pokud se jedná o systémovou událost, řídíte se tím principem kontroler. To znamená, reakci na tu systému událost umístíte do toho kontroleru a případně pak delegujete na tu business logiku. A při rozdělování mezi jednotlivý kontrolery aplikujete high cohesion. To znamená, jeden kontroler by měl zpracovat jenom úzce související systémové události, neměl by být jeden kontroler, který dělá úplně všechny nesouvisející věci. Potom sestavíme nějaký možné řešení, kam to teda umístit, s tím, že pokud jde o otváření instancí, tak se řídíte tím principem creator, jinak podle principu information expert, případně polymorphism, pokud je to něco, co závisí na typu třídy. Až máte sestavený nějakých několik kandidátních řešení, kam by se to vlastně dalo dát, tak porovnáte cohesion a coupling těchto řešení a podle toho vyberete to, který jako povede k nejmenšímu zesložitění toho systému, když se ta uh, zodpovědnost umístí do toho objektu, uh, který zvažujete. Pokud uh, to nejste schopni vyřešit tak, aby tam nevznikla nějaká nehezká přímá vazba, tak používáte ten princip uh, indirection. To znamená, tu zodpovědnost něčemu přiřadíte, ale přidáte tam ještě nějaký prvek, který to oddělí od té věci, na který to má být závislý, aby tam nevzniklo nějaké to provázání, který nechcete, který by vám třeba propojil business logiku s konkrétní implementací databáze a podobně. Pokud žádná z možností, když jste to takhle umistovali do objektu, který už máte, ideálně do těch doménových, nevypadá jako schudný řešení, který by který by se dalo použít, který by se vám prostě líbilo, tak v tomhle okamžiku přistupujete k tomu pure fabrication. Vymyslíte nějakou novou třídu, která je čistě virtuální, jenom v tom objektovém modelu, která vyřeší to, aby se vám tam třeba rozbily ty, ty vazby, které nechcete. Princip protected variations pak zvažujete vlastně v, po celou dobu, když se rozhodujete. prostě Snažíte se to udělat tak, aby případná změna toho, co tam dáváte, měla co nejmenší dopad na zbytek systému. To je všechno.